stoletá lípa na Moravičanské návsi se dostala mezi 12 stromů v České republice, které budou bojovat o titul Strom roku 2018. Do této ankety byla lípa přihlášena na základě občanské iniciativy. Ta občanská iniciativa vyšla z řad mládeže, nebo řekněme už dospívající mládeže, a to je nesmírně vzácný jev, který je potřeba tady uchovávat, a moc si vážím lidí, jako je Tomáš Adamec, který vlastně pro tu obec už nějakým způsobem funguje už od svých 15 let a podílí se na takových věcech. Takže jsem nesmírně rád a myslím, že to je do budoucnosti velká devíza. Já jsem slyšel o projektu Stromy svobody, kam jsme tady tuhle lípu přihlásili, poté co jsem se o tom bavil s panem Michalem Trlicou ze spolku Sturm Mohelnicko. No a následně mi taky oznámil, že existuje právě soutěž Strom roku, a jejich web mě oslovil, takže jsem se to zkusil. No. Byl to takový risk trochu, ale povedlo se nějak. Dnes 1. června 2018 je tomu 99 let a necelý měsíc od chvíle, kdy tento strom, lípa malolistá neboli srčitá, byl vysazen v centru obce Moravičany. Byl vysazen na připomínku založení Československé republiky a také na poděkování za ukončení první světové války. Ten strom je pro nás vzácný tím, že je vlastně jediný tady na té návsi. Je to skutečně je to taková jako symbol těch Moravičan společně s těma hruškovýma alejma, který tady zůstanou a který budeme udržovat, i když teda v plánu je rekonstruovat celou náves, a takhle to tak chceme, aby to bylo i do budoucna. Tak jako mnoha českých a moravských obcích s českým obyvatelstvem i v Moravičanech byla zasazena lípa na památku ukončení první světové války a ustavení Republiky Československé. Pan farář Josef Novák to ve své knize Dějiny Moravičan popisuje následovně. Naše osvobození doznělo Moravičanech slavností zasazení lípy svobody v neděli 4. května 1919. Toho dne odpoledne byla vynesena ze školy lípa svobody okrášlena slovanskou stuhou. Nesli ji dívky v národních krojích na její stanovišti. Průvodu šla školní mládež s učiteli, hasičský sbor a velký počet lidů. Tak požehnej nás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Co v Moravičanech budete dělat pro to, aby se právě váš strom stal tím vítězným? No, budeme se snažit to propagovat, tady tu lípu, budeme se snažit informovat občany, různé spolky, místní kluby a občany, takže doufáme, že to třeba nějak úspěšně dopadne. Jakým způsobem bude probíhat hlasování v anketě Strom roku? O vítězí ankety rozhodne veřejnost dvojím způsobem. Jeden ze způsobů je zasláním dárcovské SMS pro Moravičanskou lípu, která si vylosovala číslo 3 jako soutěžní číslo v anketě. Bude tvar DMSky DMS Strom 3 Mezera 30. Druhý způsobem, jak lípu podpořit, je podepsáním hlasovacího archu, který bude od 15. června do 25. září ke stažení na webových stránkách stromroku.cz. Já myslím, že po dodání dneska všech těch anketních pravidel spustíme kampaň, aby jsme co nejvíc podpořili tuto akci, a já sám za obec nebo za vedení obce mám takovou představu, že to, co v anketě se vybere a bude přispěvek na náš strom, tak obec dvojnásobí, a vlastně cíleně to uložíme na údržbu tady toho stromu, aby si i další generace mohla užít. Slavnostní vyhlášení ankety Strom roku 2018 proběhne 11. října v brněnském planetáriu. Šimon Čfuk, Mohelnická televize, Moravičany. Yeah!